Pojďme se podívat, jaký je význam prvku marketingového mixu. Asi říkáte, tak to není potřeba probírat, protože všichni víme, co to je produkt, co to je cena a tak dále. Ale pro jistotu pojďme se na to podívat, protože ono vždycky ty prvky nemusí znamenat přesně to, co si člověk myslí. Takže za prvé máme v marketingu mixu produkt. Pozor na to, že ten produkt není jenom ten samotný výrobek, který si kupujete v obchodě, ale patří tam například i úroveň kvality, designu, obal, image výrobce, jako třeba Apple, který má zase image, že prodává nějaké luxusní výrobky, záruka a tak dále a tak dále. Patří tam celá řada dalších věcí. O tom si budeme v následujících videích ještě nějaké blíže povídat. Potom je cena. Co patří do ceny? Je to pochopitelně hodnota produktu, která je vyjádřená v korunách nebo respektive v dané měně, takže na Slovensku třeba v eurech, ale patří tam také slevy, podmínky placení, úvěry a tak dále. To znamená zase, cena není jenom ta samotná hodnota. Potom máme místo. Co znamená to místo? To place, neboli ta distribuce. To znamená, kde se bude produkt prodávat, to znamená na jakém místě a jaké tam vlastně budou distribuční cesty. To znamená, jak ten produkt od vás dostanete na to místo, kde ho chcete prodávat. Jakým způsobem. Potom tam patří zásobování, způsob dopravy a tak dále. No a potom poslední, také velice důležitá věc je propagace. To znamená, jak se spotřebitel dozví o tom produktu. Protože i když budete mít produkt, super cenu, bude na správném místě, tak ještě musíte tomu zákazníkovi, nebo potenciálnímu zákazníkovi říct, hele, my pro tebe máme super produkt. A to právě dělá ta propagace. Takže tam patří například reklama, přímý prodej, to má různé způsoby prodeje. Zase o tomhle tom všem se budeme bavit. V následujících videích si postupně projdeme jak produkt, cenu, místo, tak i propagaci. Takže tady jsem jenom chtěl ukázat, že vlastně marketingový mix nebo ty prvky marketingového mixu nejsou jenom tak ty obyčejné věci, které si pod těmi pojmy představíme, ale že jsou mnohem širší. Takže tohle byl marketing mix a význam těch jednotlivých prvků. Doufám, že jste si tady uvědomili, jakým způsobem to vlastně spolu souvisí. Jak jsme už několikrát říkali, máte super produkt se super designem, super obalem, super image vás jako výrobce. Potom, když tomu přidáte dobrou cenu, dobré podmínky placení, třeba i možnost splátky na úvěr, pokud to dává smysl, umístíte to na ta správná místa, kde ty návštěvníci nebo zákazníci si ten produkt budou jako obdivovat a budou říkat, jo, to je super, tak ale ještě potom je tam ta propagace, že musíte tomu člověku dát vědět, hele, tady na tom místě ten produkt je, jdi tam a kup si ho, podívej se na něj. Takže doufám, že už je jasné, jak ty prvky marketingového mixu spolu souvisí.